Jsem ty pičo? Víš, že jsem byl ty pičo? Já jsem byl ušipal, víš, že je šip ty goleme? Tak pojď ty pičo, no pojď ty kundo. No pojď do piče, no tak pojď, tak kam jdeš, tak si sedí zpátky, co děláš? Pičo, co se stresuješ? To vy roznášíte covid po Ostravě. Stali jste prachy od Bakary. Kurva, my tady žerem uhlí a vy za naše prachy chlastáte a kurvíte se s děvkama. Luboš. Ne ho. My tady nejsme od toho, aby jsme je potrestali. Stojáru, kopal jsem uhle, vole. Stojáru, šalina jela, vole. A furt. Je strašně blbě. Drž hubu. No, já nebudu točit video, kde Štěpán neukáže, že je piča, protože to je proti mému přesvědčení. Já jsem přesvědčen, že Štěpán piča je. Jo, já jsem piča, jo? Podívej se na ty mozoly, ty pičo. Vidíš to? Já mám mozoly, jak kdybych měsíc honil krokodilový kokota. Co máš?